Čus, kámo. Yes, mám to nové auto už. Mám. Dobré, tak já jsem tam tak za 15-20 minut. Dobré, vyrážím, čus. Stěrače stírají. Blinkry blikají. Ježiši, co se zas děje? Člověk si koupí 46 a furt jen problém. Dobrý den, silniční kontrola, poprosím doklady. Dobrý. Hned jsem zpátky, děkuji. Pane řidiči, víte o tom, že to vozidlo nahlášeno jako kradené? To není možné, já jsem ho teďka před týdnem kupoval a všechno proběhlo s tím prodajícím úplně dobře, to je blbost. No, budete si muset vystoupit a budeme to muset vyřešit dál. Ach jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. On my own, I'm in this
tam zahodil, kamo? Křídlo. Vyrvalo se na mé zavity.